Dnešní krátká léčivá technika následuje po vypití teplého nápoje nebo jídla s vysokým obsahem vitamínu C a dalších vitamínů a minerálů. Posaďte se do příjemného sedu, zavřete si oči a ruce si dejte do klína dlaněmi vzhůru. V dnešní léčivé technice se zaměříme na posílení imunity, zvýšení odolnosti organismu. Ještě než přistoupíme k samotné technice, krátce se zaměřte na svůj dech. Nemusíte ho nijak měnit, jenom se zaměřte na svůj nádech a svůj výdech. Všímejte si, kde vchází vzduch do vašeho těla, kudy prochází a odkud vystupuje výdech a odkud vychází z vašeho těla. Váš dech je klidný, plynulý a pomáhá vám být tady a teď. S každým nádechem do vašeho těla vstupuje krásná, nová, čerstvá energie. A s každým výdechem vracíte tu energii, kterou už nepotřebujete, ta, která vám už neslouží, ale taky odevzdáváte tu, kterou už prostě nevyužijete. Stejně tak, jako se vaše tělo plní nádechem, můžete si nyní představit, že celé vaše tělo, s nádechem se naplňuje krásnou zlatavou energií a s výdechem tuto energii zase pouští zpět. Nádech, celé vaše tělo dýchá tuto krásnou energii a s výdechem odevzdává tu, kterou nepotřebuje. S každým nádechem se vaše tělo plní a s výdechem dovolujete vašemu tělu odevzdat to, co již nepotřebujete, to, co vám neslouží a to, co v tuto chvíli nevyužijete. Celé vaše tělo nadechuje tuto krásnou zlatavou energii a s výdechem tuto krásnou zlatavou energii zase odevzdává. Celé vaše tělo dýchá. Nyní se zaměřte do oblasti svého břicha. Nejenom do oblasti žaludku, ale do celého břicha. Nyní je zde tento nápoj nebo jídlo a předává vám živiny, vitamíny. Předává živiny a vitamíny vašemu tělu. Tyto vitamíny prostupují buňkami a jsou unášeny do celého těla. Stále i v tuto chvíli tento nápoj, toto jídlo předává vašemu tělu živiny, vitamíny. A tyto vitamíny jsou unášeny do celého těla. Můžete si představit, jak prostupují z vašeho břicha dál do oblasti vaší pánve, jíždí, stehen, kolen, lítek i chodidel. A také prostupují z oblasti vašeho břicha vzhůru do oblasti hrudníku, ramen, paží, rukou, krku i hlavy. Tyto vitamíny prostupují buňkami celého vašeho těla. Každý nádech pomáhá distribuci těchto živin a vitamínů po celém těle. S každým nádechem se tyto vitamíny dostávají o kousíček dál do všech buněk vašeho těla.
Tyto vitamíny posilují a tam, kde je zánět, pomáhají imunitnímu systému nastolit rovnováhu. Tyto vitamíny posilují celé vaše tělo. A celé vaše tělo čerpá z tohoto blahodárného zdroje vitamíny a vše, co mu tento zdroj nabízí. Můžete cítit, jak celé vaše tělo čerpá tyto živiny, vitamíny. A tam, kde je potřeba vyšší aktivita vašeho imunitního systému, zde tento imunitní systém má dostatek síly. A tak imunitní systém opět nastoluje rovnováhu v celém vašem těle. Nyní si položte vaše ruce na břicho. Nyní už můžete rozpustit pozornost do celého vašeho těla a již jen vnímat nádech a výdech pod vašima rukama. Nyní po své dlaně vkládáte bdělou pozornost a necháváte tuto techniku ve vašem těle doznít.